Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Koncentrujte svou energii lépe a naučte se, jak se zbavit kontroly nad zbytečnostmi. Často se vám stává, že několikrát kontrolujete věci, u kterých stejně nic nezmůžete? Zbavte se téhle kontroly nad věcmi, které nejsou podstatné a využijte svou energii a čas lépe. Pokud vás tohle video zaujalo, více se dočtete v našem článku na webu. Odkaz na náš článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.